Ahoj, vítejte v ekovesnici Sieben Linden na severu Německa. Zrovna nás přepadla větší zima a mráz, ale o to hezčí tady máme počasí. Jedna z věcí, co tady dělají, tak je, že pořádají naučné semináře pro lidi, kteří se zajímají o to, co tady vlastně vyučují, nebo co předávají, co ty lidi tady umějí. A takhle jsem se já dostal na seminář ohledně Evropského dobrovolnického programu a měl jsem to štěstí, že díky tomu vlastně jsem se tady mohl napojit i na ty lidi a jak tady vlastně žijou, co tady dělají. Takové běžnosti, jako že místo normálních záchodů, na kterých jsme zvyklí u nás, tak tady mají kompostovací záchody. Ale ne, že by ty kompostovací záchody byly třeba někde takhle venku, kde jsem já, ale mají normálně v budovách. V budovách ani skoro nepoznáte, že je to kompostovací záchod, ale je tam vlastně na něm separace, takže močůvka jde někam do nějakého odtoku, kde se to pak filtruje pomocí rostlin a hovna jdou zase do nějakého dalšího otvoru, kde to použijete na kompost a kde se to potom může zase použít při nějakém zahradničení po několika letech. No a to je vlastně jeden z příkladů, jak taková ekovesnice funguje, že se snažíme redukovat to naše zatížení planety, které současně vlastně lidé v Evropě nebo v Americe, v těch vyspělejších státech vlastně vyžadují od planety daleko víc zdrojů, než ta planeta nám nabízí. A proto se dost z nás snaží žít jinak. Chceme zatěžovat tu planetu míň, chceme cestovat více zelení, nebo třeba necestovat vůbec, chodit pěšky, jezdit na kole, neplýtvat tolik vodu, dávat si třeba kratší sprchy, recyklovat vodu, třeba používat ten kompostovací záchod, nebo když něco umyjeme, použít tu vodu, nevylejvat ji. A je tady spoustu dalších principů, že můžeme jíst třeba jídlo z lokálních zdrojů, to, co si tady vypěstujeme, nebo co vypěstuje nějaký farmář hned za rohem, místo toho, aby to letělo přes celý svět. A přesně takovýhle principy tady už mají nastavený, nebo takhle nějak fungují, aby vlastně ten dopad na tu planetu byl daleko menší. Ale pořád, když tady byl nějaký výzkum, asi 8 let zpátky, tak zjistili, že to ještě není ono. Že pořád, i když takhle žijou ty lidi jinak než my třeba ve městech, z normální domácnosti, že tady sdílejí ty zdroje, používají obnovitelné zdroje elektřiny, solární panely, používají dřevo z místního lesu na topení. I tak to vlastně nestačí k tomu, aby se dostali pod tu hodnotu, že nám stačí ta jedna země k životu. Což současně my žijeme tak, jako kdyby tady těch zemí bylo víc, ale naše matka země je tady jenom jedna. No ale tohle místo bylo pro mě, nebo je stále pro mě velkou inspirací, že tady používají vlastně třeba ve stavbě nové technologie a ty stavby, když je vidíte, tak vám připadají třeba jako nový hotel. Já jsem spal tady na ubytovně a neměl jsem vůbec pocit, že je to slaměný barák, který byl postavený jenom z přírodních materiálů, ze slámy, hlíny a ze dřeva. A vevnitř, že jsou kompostovací záchody. A je to takové spojení moderní doby s takovým výhledem do budoucna, jak by se vlastně dalo žít, že se dá žít jakoby v čistotě s technologiemi a i s internetem, ale tak, aby to nezatěžovalo tolik planetu, tak, aby to nezatěžovalo tolik nás. Je třeba se tady po nás vyžaduje, abychom nepoužívali mobilní technologie, abychom si přepnuli mobily do leteckého režimu, nemají tady Wi-Fi signály. No tak takový malčí krůčky v běžném životě, které prostě jdou znát na tom našem stavu duchovním, jak se vlastně máme, jak se nám spí, jak se nám žije, jak se nám interaguje s ostatními. Dál se tady Sieben Linden třeba zakládá na tom, jak rozhodovat procesy, jak vlastně jednat v rámci takové komunity. Nebo ekovesnice. Tady v té vesnici už je něco přes 150 lidí. Když počítáme děti, tak už to může být kolem 180 lidí. A Jak se v takovémhle počtu vlastně rozhodovat, když se chcete demokraticky nějak rozhodovat, tak že má každý z té skupiny své hlasovací právo. Ne jako u nás, kde si zvolíme nějaké představitele do vlády a ty za nás pak rozhodují, ale tady mají všichni ten svůj hlas. Všichni se můžou vyjádřit k tomu, co se tady děje. Na všech záleží. Nejdi tady maso, nebo aspoň normálně v běžné jídelně, která je pro většinu, tak se nabízejí jenom veganská, vegetariánská jídla. Na druhou stranu zase nejdou úplně do extrému, takže když chcete maso, tak si to můžete doma si připravit. Ale je tady vlastně jenom takový ten bod, že pro tu komunitu, jako pro ten celek, to nechtějí nabízet, nechtějí to mít prostě v těch mrazácích, v těch lednicích. Ale zase neomezují ty lidi úplně, jakože, že by řekli, hele, když jíš nějaké mléčné výrobky nebo třeba maso, tak sem nepatříš. A stejně tak to tady jde vidět i v dalších ohledech. I třeba u alkoholu je to tady volné taky, nebo u kouření. Ale mají prostě vyhrazené místa, kde když člověk to potřebuje, když potřebuje pít, tak si může zajít do baru, když potřebuje kouřit, může se sem zajít na jedno místo si zakouřit, ale jinak to tady běžně nevidíte. A ten život vypadá, jak kdybyste se vrátili někam zpátky v době, ale přitom žijete v moderních budovách a pohodlných budovách, kde je teplo, kde je krásná izolace, kde máte i internet, akorát se musíte připojit na kabel, a ne přes Wi-Fi, kde máte vodu, kde se topí pomocí lokálního dřeva, tedy z lesu. Sami obyvatelé vesnice vlastně to dřevo připravují, kácejí, sekají, skládají. Vidíte tady na budovách i hodně solární panely, které se potom používají třeba k ohřevu vody, nebo k topení, nebo k nějakým těm dalším elektrickým spotřebičům. Využívají, vlastně lidé tady bydlejí ve sdílených domovech, ve velkých sdílených domovech a využívají toho, že je lepší věci sdílet. Můžou sdílet auta, můžou sdílet vlastně běžné spotřebiče, jako myčku, pračku. A to sdílení vlastně je efektivnější ve spotřebě elektřiny nebo vody. Můžete koupit nějaký kvalitnější spotřebič a tím pak přilepšit planetě, nebo vlastně i ulevit vaší peněžence. Takový ty jednoduchý principy, který z dnešní individualistické doby miznou. A já si takhle teď můžu užívat tady ty zimní dny. Třeba když máme o přestávkách našeho programu volno, nebo po večeri, když máme volno, můžu jít s místníma do sauny, nebo s lidma z programu do sauny, pak si koupat tady v místní potoce, chodit do místní meditárny, praktikovat ráno jógu v sálku. A kdybych uměl plynule německy, tak bych se mohl víc zaintegrovat do toho běžného života, do toho, který vlastně běžní lidé žijou, ten každodenní život. Jsem moc vděčný, že jsem dostal tuhle příležitost se podívat na jedno z takových inspirativních míst a těším se, až se dostanu na takovéhle místo nebo nějaké obdobné místo někdy znova, protože si myslím, že nemusíme něco objevovat znova, že už ty věci tady dávno jsou, takže nejlepší je takové místo navštívit a zjistit, jak to ty lidi vlastně dělají a naučit se od nich, jak postupovat, nebo z těch jejich chyb, jak oni postupovali a použít to pak třeba někde doma, v té naší ekovesnici, nebo je třeba v běžné domácnosti. Mějte se krásně a zase příště, na viděnou.